Jeden fanoušek mi nedávno napsal na Discord, že Silver Elite už neví, co má dělat, jak ranka pnout, jak se zlepšit, a poslal mi svoje demo. Respektive já jsem mu řekl, aby mi poslal svoje demo, on mi poslal svoje demo a já se na to jeho demo v dnešním videu podívám, na to, jak hraje. Pokusím se tam najít nějaký chyby, pokusím se najít věci, které já osobně bych zlepšil, navrhnu nějaký vychytávky a doufám, že mu pomůžu, aby teda rankapnul a dostal se třeba konečně toho svého vysněného goldu. Věřím, že i vy se z tohoto můžete něco naučit, tak dokoukejte video až do konce a užijte si ho. Pojďme na to. Hráč, na kterého se tady budeme dívat, se jmenuje Tom T. Crew Benzínek, což je docela vtipný, protože tenhle koncept videa je právě od Tom T.ho, takže ho zdravíme a máme ho tady rovnou na serveru. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Mapa Mirage, uvidíme, co nám předvede teda v pistolkovém kole. Rebečko, to je docela náročná pozice, ale OK, od auta první hlava, druhá hlava, zatím v pohodě. Aim s přehledem, docela je tady ničí, trefili třetí hlavu, aby poslal zrovna nějaký dobrý zápas. Já popravdě ani nevím, jak to tady skončí, takže nevím, jestli by poslal hru, ve které dělal hodně chyb a jestli to nebude náhodou 16-0 přejezd. Každopádně je strašně důležitý si tady uvědomit, že on šel na Bčko jako jediný hráč. Hraješ sám Bčko, nevíš, co budou oni dělat v pistolkovém kole. A tohleto u auta je docela dost vytažená pozice, takže to je něco, co i přesto, že tady dokázal dát 3 kily, tak je lepší, že hraješ sám Bčko, tak se snažíš hrát spíš na retake, hrát nějakou pasivnější pozici, snažíš se hlavně neumřít. Kdyby tady vyrašovalo 5 hráčů, tak by to dost pravděpodobně nepřežil a hráči by pak museli, nebo zbytek týmu by pak museli retakeovat Bčko, což je k ničemu. Takže doporučil bych v těchto situacích hrát radši spíš pasivně, někde víc zataženě, nějakou pozičku za sajtem, nebo dejme tomu ze shortu, nebo třeba od benče a mít možnost případně utéct. To, že jste tady dal 3 kily, to je hezký, ale nemusí se ti to podařit vždycky. Ve druhém kole si změnili pozičky a najednou jdou 3 hráči na Ačko, 2 na B, takže se asi nějak domluvili, OK, půjď do paláce. Hele, je to druhý kolo, když se podíváš na ten nákup, neměli ani bomb plant. Pušovat proti takovémuhle nákupu, který ví, že nebude moc dobrý, se nevyplácí a píkovat do paláce je velký risk, zvlášť proti Deagleům a tak podobně. Jasně, máš M4, cítíš to, ale opět, já bych se to asi v druhém kole úplně nelajzl. Hezký kill na midu, bomba je dropnutá v konektoru, tady už není nic moc co řešit, jenom to zahrát na jistotu. Tentokrát opět změnil pozičku do třetího kola a běží do okna. Doufám, že to bylo zase domluvený, OK. Tohle bylo hodně neopatrný skočit takhle do underpassu, ale podařilo se to nakonec, ale pušuje i dál. Což je, no, zajímavý, že si to nikdo nekontroluje, protože o něm tomto info mají. Tady si neskontroloval jednu pozičku, chudák na to skoro doplatil teď. A ve dvou tady musí vyhrát na ten fight. Yes, easy. Opět push do paláce, zase s netlumenou M4-kou. A to je přesně ono. Tohle toho bych se přesně bál, ale teďka to docela chápu, tady tohleto rozhodnutí. Každopádně někdy je lepší držet, než vyloženě takhle pushovat agro dopředu. Ani ten crosshair placement nebyl zrovna úplně nejlepší, když si to dvakrát zpomalíme, kam míříš, když vycházíš. Míříš v podstatě na zem, jo. Správně by se mělo mířit tam, kde očekávám, že bude můj soupeř. Tam, kde si myslím, že bude mít hlavu. A to rozhodně není tady na těchto těch dveřích dole. Jo. Tam byla i nevýhoda, že jsi prostě musel flikovat na toho hráče doleva a to už je prostě nevýhoda. Hned z začátku toho duelu. Další chybička, které si tady všímám, že vůbec nekupuješ granáty, když ti tady zbylo 650 dolarů, takže samozřejmě 950 potom kilo, tak máš M4, defuse kit, helmu, ale žádný granát, nějaký smoke, flash by se tam koupit navíc dal a hodně to pomáhá. Dobrá pozička tohleto mimochodem, hezký offangle do paláce. OK, dobře, odchycení. Pořád čekuješ ten palác, víš, že tam někdo je, takže to je super, když přebím, tak crouchu, abych se tam zbytečně neukázal. Všechno pod kontrolou, tohle je dobrý. Ne. Nestřílíš ze žebříku, to je taky rozumný, protože by ses netrefil, super. A teď už tam muselo přijít to info. Hezký kolo, hezky zahraný. Kdybyste měli chuť si otevřít nějaký CSGO casey se skinama, na kterých máte třeba větší a lepší šance, že vám padne něco pořádného než na těch oficiálních Valve caseskách, tak vám můžu doporučit tuhle stránku Topskin. Zároveň, když tady zadáte můj kód STR, tak dostanete 40% bonus k vašemu depozitu, což se podle mě vyplatí. Takže děkuji této stránce za podporu a hodně štěstí. V tomto kole nám moc granátů nezbylo, ale už tam alespoň to jedno héčko je a vypadá to, že by mohlo letět možná na top mid, uvidíme, OK. Po druhé agresivní play, každý jedno kolo docela dost pushuješ. Hele, zkuste se třeba domluvit se spoluhráčema, když budete chtít takhle pushovat do toho underpassu, ať vám někdo kouká ten top mid. Se teď podíváme na mapu, on si tady jde sám na solo misi do toho andru a nikdo mu tady ani z konektoru nekouká top mid, nikdo z okna mu nekouká aspoň short nebo něco takového.
Klidně můžete skočit do underpassu 2 a jeden může koukat dopředu a druhý dozadu, abyste se nějakým způsobem supportili. Jasně, pokud nemáte kamarády, se kterýma hrajete na tom serveru, tak je to složitější, ale i anglicky se dá domluvit se spoluhráčema, když chcete hrát takhle agresivně. Protože tady se ti může stát, že prostě umřeš, bude to bez refragu a hned tím oslabíš tým. Bohužel pro něj tady vůbec nikdo nebyl, až teď zvládnul tradenout spoluhráče na midu, to je dobrý. No a hned na to umřeš. Rip. Opět na mid, předpokládám podle minulých kol, že opět to bude do podlezu, je to tak. Samozřejmě. Benzínek se tady s tím nedá pokoj. Znova platí to stejný, jo. Jdeš sem sám, když umřeš, je to okamžitě open pro enemy team a... Nic moc. Tady už měl padnout dávno trade, nevím, proč to trvalo tak dlouho, než začal střílet, ale... Dobře, aspoň se refragnuli, to je důležitý. Teď se tady zase už rozbíjí hráči všude, všude po mapě, jakoby nic. Infové získání a máme tady AVPčko, v příštím kole pravděpodobně uvidíme Vipo. Teďka už zbytečně hantíte, jako uvědomte si taky, že máte bombu, hráč ví přesně, kde se nachází bomba a všichni tady jdou zbytečně píkovat tohletoho posledního hráče, o kterým se ví, že je na Ačku, ještě s flashem v ruce. Zbytečně se to dostalo do 1v1 a vůbec nemuselo, kdyby se to radši zahráli safe a šli prostě bránit dropnutou C4. Já vím, že ono to svádí k tomu ego hraní, když už vyhráváte 6-1, ale prohrávají se na to zbytečně kola. Tak co, vyhraje ten terák nakonec nebo ne? Vidíte, že to dokonce doopravdy vyhrál, takže radši opatrně a na jistotu, protože tohle jsou ty kola, které vám můžou chybět. 6-2 pořád, nebo 6-1 pořád není vyhraná hra. MP5, někomu to vyhovuje, někomu úplně ne, já to teda zrovna nedoporučuju, abych radši doporučil MP9, ale tak proč ne? Dá se to samozřejmě, ono je to možná i příjemný, jak to střílí, tak jako... Lehce jako takový flusátko. Dopádně, když pušeš do paláce, rozhodně bys neměl běžet, jako jsi to udělal teďka. Pušeš do paláce, chce to volkovat, nechceš o sobě dávat vědět, nechceš, aby tě tam lidi očekávali. Když tam nadupeš jak slon, dostaneš prefire a zase, stavíš se tím do strašně nevýhodné pozice. Okej, okay, zajímavý molotov, hezky nacvičený na tu rampu. Nebylo to úplně jako nejvíc čistý, ale... Dopadlo to zhruba kam mělo. Tohle to není vůbec dobrá pozice, protože seš odhalený jak na rampu, tak i na palác, takže tenhle ten spot už prosím nikdy. A teď strašně unáhlená rotace. Tady někdo musel zakolovat špatně info. Někdo zakoloval špatně info, že to je Bčkovej site, potom co tady vyběhli dva hráči, jeden teda už umřel někde tady na defaultu, druhý je kverty tady vypušovaný, ale nikdo nespotnul bombu, prosím vás. Rotace, poslední hráč z Ačka musí opouštět ten site v moment, kdy se spotne bomba na druhé straně. Bomba nebyla spotnutá, bomba je ve skutečnosti celou dobu schovaná tady v paláci. A CTčka si to brzo uvědomí, ale jak si to uvědomí, tak už bude pozdě. No, uvědomili si to ještě pořád, dokonce ne, Benzínek ještě pořád tady takeuje Bčko. A myslí si, že se tady něco děje? Trvalo to dlouho, zou opět, tady je strašně vázla ta komunikace mezi hráčema. Krože nám sedmička avkuje, dopadně tohle to už by asi nemá mamka prýši a jak vyhrát. Bohužel, hrytek bude úspěšný. Máme tady benzínka s VIPem, půl granáty, nekoupil se z defuse kit, což je rozhodně chyba, protože máte defuse kity jenom dva, vzhledem k tomu, jaký máte dobrý nákup, tak defuse kity tam u většiny týmu chybí. No a vybral jsi z Bčkový site, ty jsi zase sám a zase s AVPčkem, tohle to není jako zase tak dobrá pozice, jak se nedá se tady zahrát. Já bych hrál asi něco ještě pasivnějšího, je potřeba tady trefovat tyhle ty střely. Tohle to je velká škoda, mohl se tam ještě trošku víc schovat, zkusit to uhrát na čas, aby mohli spoluhráči zrotovat, ale ve výsledku asi nic tak strašného i s ohledem na to, že je to 5 versus 3 zápas momentálně. Takrát s M-kou na mid, nepušujeme do podlezu. Ale rovnou takhle. Hele, pušuješ doslova každý jedno kolo. Nauč se, šéfe, nepušovat tolik. Zkus to hrát pasivně nic. Chápu, 9-2, prostě máš pocit, že jsi král světa, máš skóre 1-6. Chceš zabíjet, chceš získávat ty killy, ale hraj to víc pasivně. Pět, sám na midu, žádná podpora, kdyby tady byl aspoň nějaký spoluhráč, který by to bral třeba z konektoru takhle, ze shortu. Něco, nějaká možnost refragu, nikdo ti ani nekontroluje nějakým způsobem underpass. Jsi tady strašně náchylný na úplně cokoliv a to, že vůbec žiješ, je strašný štěstí. Jsem molotov na rampu ze startu kola, rozhodně chválím, je to anti-rush molotov, aby se nedalo vyběhnout nějak moc dopředu. Tohle to je zajímavý úhel, ale míříš strašně moc doprava, abys mířit víc doleva k té stěně.
Okay, jakože každý podle svých reflexů, ale myslím, že to by chtěl zareagovat rychleji. Okamžitá rotace, bomba tam byla spotnutá, teď už je to poslední hráč. Dáváš si pozor na market, teď víš, že hráč plentnul, spotneš ho, jednoduchý kill. Hezky zahraný, super. A řekněme, že i koordinovaný retake docela od CTček. Mohl to v ruce, zaseknout se úplně nemusel a mohl to trefit trošku líp. Ale OK, doletěl do těch apartmánů. Já teda v některých svých dávnějších videích, tuším v typech trikech, jsem doporučoval jiný molotov. Tady tenhle ten, který dopadá víc deep, což znamená, že hráči nemůžou být úplně moc agro a když ho hážete každý jedno kolo, tak tím získáte strašně moc kontrolu, pomůže vám to dobývat si třeba i apartmány aktivně, kdybyste chtěli ve dvou hráčích s nějakým flashem, ale i ten, co si udělal, tak funguje. Podíváme se ještě na pistolkový kolo. Jak to tady vypadá a jak jste to zahráli za téčka teda? Vypadá to na rush rampy, OK. Hezky s Glockem. Dobrá tečka. Ještě jedna. Hezky pěkně. Na CT, všichni hantíte, je to v pohodě vlastně, žádný kontakt. Tak jo, to by bylo pro dnešní analýzu dema všechno, doufám, že jsem ti nějakým způsobem pomohl, že ses z toho naučil něco ty, ale vy všichni ostatní, kteří jste se koukali na tohle video, nezapomeňte udělat like, odběr, napsat komentář, to byste chtěli vidět ve videu zase příště. Já se na vás budu těšit, zase někdy jindy, tak se mějte krásně a čau čau.